Vai, Florinha! Florinha, mano! Já taky mě volám babička, aby tě brej ožíral. Na babičku seru, rodiče to jako to je. A já na rodiče taky seru, to je nemá smysl. Na všechno seru, seru. Nemá nic, hele, já to... Kimi, to je prvný. Kimi, Kimi, nespí. Kimi, nespí. Kimi, nespí. Kimi, nespí. Kimi, nespí. Kimi, nespí. Kimi, nespí.